Tak nějak. Ale první pokusy byly ve 14 letech. No. Řeknu na hulváta v kriminálu, nepoužívali papírové útěrky. Ještě rozebral by mi Walkmana, mýho krásného kazetového. Tak zdar. Tak pojď. Vítám tě u dnešního dílu. Je to vlastně, jak víš, pilotní projekt, který jsem si chtěl vyzkoušet. Chtěl jsem vědět, jaký to je, protože podcasty sleduju. Myslím si, že naše práce má co nabídnout. Tak jsem se rozhodl tě přizvat do prvního projektu, do prvního pilotního dílu. Nejsem zvyklý vůbec mluvit, takže se budu zadrhávat, budu mluvit jako retard, ale i přesto do toho jdu. Takže se omlouvám všem divákům, jestli se budu zasekávat. Hans má mnohem větší zkušenosti s mluvením na kameru, což vám záhy předvede. Není to tak jednoduchý, to už si pochopil. Takže určitě děkuji za pozvání. Byť teda spolu trávíme 90% našeho času, tak i pro mě je tohleto hrozně zvláštní, protože samozřejmě máme na sebe namířený ty objektivy, které snímají každý slovo, každý pohyb, každý zašťourání v nose, prostě tam je vidět. Takže i pro mě to je vždycky tohleto silný, byť nějaký zkušenosti mám, ale sám jsem zvědavý, co nám to přinese. Já doufám, že pobavíme diváky, odkryjeme jim nějaké informace o naší práci. Ty lidi, kteří naši klienti, tak tady tráví hodiny a hodiny, takže nás nějakým způsobem znají. Uvidíme, kam nás to nasměruje. Vybral jsem si tě záměrně jako prvního hosta v tomhle podcastu. Asi dává smysl se zeptat, jak ses dostal k tetování. Jestli nám řekneš nějakou svoji historii, jak, Určitě. Kdy, proč. Určitě, tak jako většina tady těch oldschoolových taterů, mezi který už se taky jako tak nějak trošku řadím s ohledem na ročník výroby, tak buď to se k tomu každý dostal nějakým punkovým způsobem, řeknu na hulváta v kriminálu, nebo prostě někdy na vojně, pokoutní, takovýhle pokusy. Já jsem to měl takovej myšmaš a řeknu to zcela otevřeně a říkám to všem, nestydím se za to a věřím tomu, že brácha, pokud to uvidí, tak mi tohle odpustí nebo pochopí a taky se zasměje. Přivedl mě k tomu můj starší bratr. Mám o 6 let staršího bratra, který nebyl vždycky tak hodnej, jako teďka už je posledních pár let. Měl svoje divoký období a mimo jiný si prošel i pár lety odpočinku v Chládku, když to tak řeknu. Vrátil se po vlastně prvním trestu, kde byl 2 roky. Mně bylo v tu dobu 14, plus minus něco takového. No, každopádně se vrátil a první co, tak si smontoval, rozebral mi Walkmana, mýho krásného kazetového. Mimo jiné dnešní novodobí tateři ani netuší, co to byl Walkman. Třeba se k tomu taky ještě někdy dostaneme. Pravda? A co se s tím dalo vymyslet? No, on vypreparoval mi toho Walkmana, vyndal z toho motůrek, pár dalších jako součástek a pomocí propisky, lžičky, pár drátků, sekundového lepidla, plochý baterky a jehel na šití vyrobil prostě strojek, který se naučil v tom kriminále. No, já jsem mu koukal pod ruce a samozřejmě jako učenlivý malý bratříček jsem to okopíroval, ale prostě jsem si to vyrobil taky. První pokusy těch strojků nebyly vůbec použitelný samozřejmě, furt tam něco z toho vypadávalo, jo, byl prostě plastíky, odpadávaly, všechno hrozný. Nicméně po pár špatných pokusech se mi podařilo smontovat nějakým způsobem takový nějaký strojek, no a už to lítalo. Takže jednak teda to, co brácha zkoušel na mě, nějaký malinký nápisy na schovaných místech různě, tak jsem koukal pod ruce a já jsem to potom jako rovnou aplikoval na svých kamarádech. No. V té době žádná syntetická kůže, nebo možná někde ve světě byly, ale tady v Čechách prostě jsme měli 2 e-shopy, kde se dalo objednat jenom na ičo a bylo to nereálný, takže ty začátky byly fakt hodně punkový, hodně pokus omyl a rovnou do živýho. Jo, naučil ses, nebo přišel si k tomu jako slepým houslím a naučil se tetovat po takovým vězeňským způsobu, i když si prostě ten vězeň nebyl. A určitě dneska v dnešní době mnoho novodobých tatérů neví, jaký je ten začátek
a práce s tím strojkem. V dnešní době, kdy si Tater koupí na AliExpressu za 2500 korun sadu vlastně se zdrojem, nebo respektive dneska už baterkový strojek a má všechno v tom kufříku a pustí si to video na tom YouTube, je mnohem jednodušší. Zároveň já jsem začal tetovat podobně jako ty, to znamená skládaný strojek, broušený jehly, strojek se ti během tetování ani nezačala, už se ti rozpad v ruce, dráty omotaný, baterky, prostě ten punk k tomu za mě to spělo víc, tě to začne bavit, protože když ti ten strojek vydrží 10 minut tetovat bez nějakého přerušení tak je to jako za odměnu. No. V dnešní době už je ta doba jednodušší, informace, veď, z internetu dokáže člověk čerpat. Já nevím, co bylo za vás, tyjo. Kde jsi bral inspiraci, co vlastně, z čeho ty ses učil, jako? Rozvedu nejdřív začátek této části. Vážili jsme si každý povedený čárky. Asi to je věta, která mě napadla prostě hnedka, jak si o tom začal mluvit. Dneska opravdu chytí bezdrátový pén, vemou syntetickou kůži, podívej se na návod na YouTubeku a okamžitě je ten člověk schopný tetovat. Je to hrozně snadný, hrozně dostupný, tyhle ty informace. Za mě ty začátky byly takový, že ani to YouTubeko nebylo, nebo respektive možná už existovalo, přiznám se, že nevím, jaký ročník je YouTubeko a Google, tyhle věci. Nicméně počítač, co jsme měli doma, ten spustil tak maximálně nějaký jednoduchý 2D šachy a podobně, nějaký Commodore prostě disketovej. Když jsme chtěli něco hledat na internetu, tak jsme chodili do knihovny na náměstí, kde bylo 6 počítačů, tam se za pár korun přihlásil, mohl si surfovat a trošku si zahrát i třeba nějaký hry. Ani mě asi nenapadlo jako hledat ty informace na internetu, protože ten internet a ty počítače nám sloužily opravdu hodně okrajově. Dneska to je automatika, cokoliv hledáš, prostě dneska už dokonce chatbot, prostě už ani ten Google jako takovej, byť je to všechno provázaný, neslouží k tomu vyhledávání, prostě dneska za tebe všechno vyhledá ten chat. No. Takže žádný YouTubeko, žádný online návody, žádný kurzy. Bylo to opravdu z toho, co mi poradil bratr. A to, abych jako používal hlavně čistou vypranou plátěnou plínu, že jo, ne žádnou špinavou. Určitě. Na utírání přes vodu, místo brousku, jako ani jsme nepoužívali papírové útěrky, ještě snad nevím, jestli byly nebo nebyly. Toaleťák samozřejmě, ale to jsou malý útržky, no. Takže nic takhle jednorázového nás ani nenapadlo používat. Prostě bílá čistá plína na utírání a hotovo, že jo, nějaká vazelína, jehly. No, inspiraci jsme čerpali hodně z počítačových časopisů, ale časopis Level nebo Score, tam bylo spousta různých potvor, ty vole, z těch her, takový fantasy příšery, sám jsem měl část na zádech, než já jenom divákům upřesně, my máme podobnou generaci, ty jsi o pár let starší, já jsem 8 rok, ty jsi 8,4. Kdo v dnešní době z těch mladých Taterů prostě, jak říkáš, no, je to jenom upřesňuju, že za nás jako té technologie moc nebylo a když si spustil seznam CZ, tak ti to načítalo tu stránku 2 minuty. A centrum a lidé. Byla to hrozná prdel, nicméně já jsem hrozně rád tady za ty začátky, za tu zkušenost, protože troufám si říct, že mě jako asi nic nerozhodí. Prostě když mi přestane jako fungovat strojek, tak tím, že jsem vybavený tady tou historií, tak mám samozřejmě těch strojků několik v zásobě. Nedovedu si představit fungovat s jedním strojkem, protože ta představa, že mi v něm zarachtá, já nebudu moc dodělat kérku, je šílená. Takže v případě nějakého fuck-upu okamžitě sáhnu po jiným strojku. Jsem schopný ho rozebrat prostě z velké části i sám opravit, nemusím to hnedka jako řešit nějakým servisem. Jsem zvyklý improvizovat, no, ve finále, jo, když by teďka jako budu přehánět hodně, když by došlo k nějaký situaci mezinárodní v uvozovkách konce světa a vrátili jsme se k nějakým předpotopním typům zábavy, tak prostě jsem schopný dál tetovat. Taky mě to napadlo. Postavím strojek jako z čehokoliv a no jasně, a budeme v bunkru v krytu. Ne, nechci nic přihlásit. Která nemáme Walkmany, teda.
Hele, holící strojky jsou, nějaký bzučáky, zvonky, jako improvizace, no. Předpokládám, že by si uměl vyrobit jehlu na brousicí, Určitě. Uměl by si vyrobit i pigment, předpokládám. 100%. Kdo to v dnešní době umí a kdo No, třeba jasně. z těch tatérů ví vůbec o složení, že jo, No, toho pigmentu, nemají. jako, já říkám, dneska ta doba je jednoduchá, jak technologicky, tak s tou technikou, kterou používáme, barvy, všechno, prostě je to mnohem jednodušší. Co se týče zdravotní závadnosti, tak tam bych samozřejmě jako byl na vážkách, že sice si ji umíme vyrobit, ale nic zdravého to není samozřejmě a nahradit ty pigmenty, které dneska používáme jako tatéři profesionální, to samozřejmě neumíme, nejde to, ale nějakou barvou, nějakou v uvozovkách špínu do kůže, jako asi jsme schopni si udělat. Stejně tak ty jehly, no, od nějakých štětinek z ocelového kartáče přes klasický jehly na šití, samozřejmě úplně nejsnažší způsob. Cokoliv A jak sami víme, tak ta špína v uvozovkách, tak to je pigment, který drží paradoxně víc než nějaký dnešní barvy, schválený rejčem. A dobře, tak to bychom byli na začátku, jak jsi k tomu dostal, to jsi odpověděl. Tak já si myslím, že do prostřihu, pokud bys našel nějaký jedny z prvních tetování, tak bychom klidně mohli dát. Takže tady bych udělal okýnko a dáme vám tam, já ty fotku mám, já mám dokonce fotku i prvního tetování. Mám i druhýho, třetího, tak vám prostříhneme, jak vypadaly naše začátky. Předem se omlouváme, jestli pohoršíme. Začátky tatéra nejsou lehký. Kdo říká, že jsou, tak lže, protože je to mazec. Ta cesta je dlouhá, trnitá a ještě k naší obhajobě tady těch obrázků, který tady už asi jako někde visí v rámečku, tak koukáte se na první pokusy tatéru fakt jako z 90. Jo? To znamená opravdu nějakým drátem vyškrábaný do kůže, z Volkmana vyrobený, chrastalo to, hejbalo se to, nebylo možné udělat rovnou linku. Promiň, vzpomeneš si, v jakém roce jsi tetoval první kérku? V kterém roce? Nechci se matematicky strapnit, ale... Honzovi je teda známý, že tetuje, co jsou starý některý naši klienti, jo? Takže... No, asi víc, no, tak nějak. Ale první pokusy byly ve 14 letech, no, je mi 41, dopočítejte si to, je rok 2026, no. Ale říkám, to se bavíme opravdu o těch prvních pokusech, kdy jsem tam o víkendu někoho obětavýho, nebo jsme se někde trošku picli a já jsem vytáhl ten strojek, že jo. Na intru jsem to měl v šuplíku samozřejmě, takže v úterý po vycházkách jako se nejvíc tetovalo a tam vznikaly jako největší kouzla. A z této doby určitě jako seženu nějaký obrázky. No to jsem chtěl jenom tu myšlenku, že jakoby porovnáváme tady ten druh prvních kérek s dnešníma prvníma pokusama. Jo? Jak si říkal, dneska si objedná kdokoliv, má díru do zadku profi mašinku za pár tisíc nebo za pár stovek ve finále a je schopný udělat mnohem rovnější linku, než jsme byli my. Pamatuješ si, já třeba mám takový milníky, první tetování samozřejmě, druhý, třetí, a pak si pamatuju tetování, který jsem dostal poprvé zaplacen. Myslím zaplacený tak, že ty peníze už byly na nějaký úrovni a nebylo to prostě za čokoládu, když to řeknu blbě. Já si to pamatuju. Pamatuješ si to, vzpomeneš si, jaká to byla kérka? Asi nedokážu říct, která konkrétní, nicméně dokážu asi říct, že to nebylo rozhodně prvních, já nevím, 5 let třeba, jo? Prostě těch prvních 5 let tetování jsem dělal, opravdu jsem byl rád, že mi někdo poskytl tu kůži a samozřejmě zadarmo, jo? Když mi k tomu dal 50 korun na cigára, který v té době stály 50 korun, to je hrozný, tak jsem za to byl samozřejmě rád. Nicméně první nějaký prachy, že bych si vyloženě řekl, dáš mi za to tolik a tolik, bylo až v době, kdy jsem měl první profi mašinku, samozřejmě byl to Lauro Paolini, cívkový strojek s planžetama Icon, a to je jedno, tam nebudu úplně zabíhat, zkrátka cívkač. Tak tam někdy, no, takže opravdu 4-5 let od samého začátku. No, cívkový strojek je vlastně nejstarší typ strojku, který vlastně funguje tak, že je těžký, má blbý těžiště, my ho tady máme vystavený, tak možná dáme do prostřihu opět. Ty strojky byly nepraktický, ničilo to trošku ruku. V dnešní době už samozřejmě někteří tatéři od toho neupustili, ale prostě dneska už jsou penové strojky většinou, anebo strojky, které jsou lehčí a
líp se s nima pracuje a dokáže s nima tetovat klidně, já nevím, 6-7 hodin denně, což já s cívkových strojech jsem si zkoušel, ale nedokážu si představit, že bych s tím měl pracovat každý den. Cítím to brnění, jako po 3-4 hodinách práce s tím cívkáčem, jak kdyby to bylo teď, jo, úplně takhle si udělal a normálně v tom, jak kdyby zvonilo potichu, takový jako masakr. Takže o tobě je známý, že jsi vlastně začal tetovat, tetoval si jako hobík, měl jsi u toho normálně zaměstnání, že jo, prošel jsi si jako obchodák prací a nějakýma různýma profesema. V jakém roce jsi otevřel studio v Blovicích? Nebo to bylo první, předpokládám. Protože to není zas až tak dlouho, bylo to v roce 2016, kdy jsem si poprvé udělal živnost a Ofiko vlastní tetovací studio. Takže 10 let. Tam jsi byl vlastně sám, naše cesty se potom nějak propojily, tuším, že rok 2019, něco takového, no 19 asi ne, ale 20 určitě. Každopádně teda s tebou jsem se seznámil v roce 2020, jenom to v rychlosti zrekapituluju, bylo to přes našeho společného, v té době tvůj klient, můj kamarád. Vašík. Čau Vašíku. Zdravíme. Vašík vlastně za mnou, já jsem tetoval doma v té době. Já tetuju mimochodem od roku 2017, já jsem celkem novej tatér. Nějakým způsobem v té lepší kvalitě, kterou jsem se snažil se to studovat, tak je to od roku nějakého 2019, kdy jsem se tomu začal hodně věnovat, tomu tetování a vlastně Vašík za mnou přišel s bubákem na žebrech a chtěl po mně dodělat, je to vlastně manžel mý kamarádky rodiny, Runko zdravím, tak Vašík vlastně přišel a chtěl něco dodělat k tomu, ne upravovat tvoje tetování, to bylo dokonalý za mě, já jsem na to koukal, jako do dneška si to pamatuju, jako říkám, wow, takhle bych chtěl umět tetovat. Fakt to je povedená kérka a my jsme tam dodělávali nějaký detaily a vlastně při prozkoumání tvýho profilu jsem zjistil, že si po mně překrýval tetování, který bylo jedno z prvních, byl to Batman. David se jmenoval. Ty brďo, vím, že se jmenoval... Vybavím si toho týpka přesně, jo. ale jméno. Já si ho pamatuju, tak si pak řeknu, ať to nezmiňujem do videa. Jasně. Každopádně překrýval si po mně Batmana a nějak jsme se dali dokupy. Překrýval jsem po tobě jeho nebožku Batmanem, pro upřesnění. Jo, máš pravdu. On tam měl oběšenou svoji nebožku. V takovém anime stylu, já si to pamatuju. No, já jsem přesto je to tak. No a slovo dalo slovo, já jsem tě ze začátku bral jako tatéra, který je absolutně napřed. A v té době teda si vzpomínám, že já jsem pracoval jako mistr výroby na 3 směny a každá rada drahá. Bylo to v té době pro mě těžké, protože jsem sbíral informace o tetování a chtěl jsem se nějakým způsobem posunout. V té době byl jediný jako informace zadarmo. Já jsem vlastně nevěděl, že já jsem se všechno učil sám za pochodu, od barev, od stencilů, pokus omyl, drželo, nedrželo, fungovalo, nefungovalo, spousta vyhozených peněz. A jediný, kdo mi z těch tatérů byl schopný poradit, si byl ty a David Hans ze Slovenska. A David má školu tetování vlastně na YouTubeku, teďka je to myslím freečko. A to mě dost pomohlo a já jsem ho dokonce i navštívil v jeho studiu, dneska už netetuje, dělá kouče. Myslím si, že i jeho studio skončilo, ale navštívil jsem ho. A ty jsi byl takový, který jsem ti napsal v 9 večer, když jsem šel na noční, hele, mám takovýhle problém a ty jsi mi vždycky dokázal nasměrovat. Ať to byla cenotvorba, ve který jsem ještě donedávna tápal, neznal jsem svoji hodnotu a tak jsi byl takový, že si mi řekl, no, tohle bych dělal, tohle bych dělal tak a ty informace. Jo, story s bubákem, jenom jestli můžu rozvíst, projíždím prostě Instagramem, scrolluju a tam najednou Jason Voorhees přes žebra mýho klienta doplněný o nějaký citát a říkám, ty vole, to je jako povědomí ta šerka, ty vole, a něco tam mi navíc, vole, nějaký cákance, červený krev, vole, nějaký texty a tak jako říkám, jo, tak to jsem dělal já, tak jsem ti to tam okomentoval, tady, hele, tohle bubáka znám, no a tam jsme si začali psát. No. A pak si mě vlastně, já jsem měl takovou špeluňku, nedá se tomu ani říct oficiální studio, že jo, já jsem tetoval doma, pak jsem se přesunul vlastně do místnosti mimo domov kvůli narození dcery a samozřejmě začátky tetujete kámoše, pak přijde kámoše,
a ve finále zjistíte, že tetujete cizího člověka a ten člověk vám kouká tak nějak po baráku, po bytě, courá se vám tam a není to příjemný, takže jsem si našel jsem si špelunku, kde jsem si kempil, byl jsem tam sám. A v té době mě Hans přizval do Blovic říká přijeď, uděláme nějakou společnou akci, tak jsme udělali Small Tattoo Day. Oficiálně první, psal se rok 2020, typu 2021, přijel jsem za ním do Blovic a samozřejmě Hans mě dal pěkně za uši, já zvyklý tetovat 1-2 kerky denně. Tak jestli si dobře vzpomínám, tak ten první Small Tattoo Day jsme dělali 37 tetování za ten den. Takový, no, ta myšlenka celého Small Tattoo vznikla na základě toho, že po mně hrozně lidí chtělo prostě různý maličkosti a já mám takovou filozofii, že nejsem schopný jakoby pojmout za den jako nějaký větší počet, jako nějakých větších prací, takže jsem se soustředil vždycky jakoby na nějakou jednu větší věc, maximálně něco menšího pak odpoledne a mně se tam hromadili právě takový ty malí, jako co chtěli třeba jenom nějaký datum, nápis, jo, celý Blovice a okolí, že jo, tam nikdo jiný nebyl, takže ty lidi fakt jako končili u mě. A vlastně po nějakých zprávách s tebou, že jo, nás napadla ta myšlenka, že bychom mohli zkusit prostě jednak teda o víkendu, kdy pravděpodobně všichni lidi budou mít čas, nebo velká část bude mít na to prostor. A že to zkusíme nabídnout, no, že tyhle ty malé věci, že na ně nemusí čekat měsíce, týdny, půl roky, ale že prostě se můžou zastavit. No a abych se z toho jeden tater nezbláznil, tak jsme to takovýmhle způsobem spojili a udělali jsme, první Small Tattoo Day. A skoro jsme to nestíhali, ty brďo. To bylo mazec, jako až. Myslím si, že to překvapilo i tebe, tyjo. Jako od rána, od 8 jsme se nezastavili do 8 večer, že jo, prostě. A pak byla vlastně druhá návštěva, třetí návštěva, všechno se to vlastně opakovalo. Tam mám takovou vzpomínku, že jsem poznal Rudspicu, ten to rozjížděl v té době u vás taky, takže to byla picička, dneska víme, kde Rudspica je. Zdravíme Rudyho a byli jsme u toho zrodu a objednávali jsme si mezi prvníma pizzu, když začínal. A tam, kde v tvý hlavě vznikala myšlenka Tattoo Story, tak vznikal i Roots, takže tyhle firmy šly nějakým způsobem spolu. No, tam vlastně vznikla myšlenka Tattoo Story, tam už si začal mluvit o tom, že by si chtěl otevřít studio. My jsme do toho čekali Johanku a já už jsem v té době věděl, že budu muset být na mateřský, nebo muset být. Já jsem takhle byl domluvený, já jsem prostě chtěl s Johankou být doma, chtěl jsem si to vyzkoušet a vlastně s tím jdeš dál, jak to probíhalo? Určitě. Já ještě to rozvedu, celou tu myšlenku na vznik něčeho většího. Já jsem se tomu jako poslední 2 roky, když jsem byl ještě v Blovicích, tak jsem si vyhejbal nějakému expandování. Povídej. Prostě víc a víc jakoby za mnou začali jezdit lidi z větší dálky, už to nebyly jenom Blovice, ale už to byla Plzeň a široký okolí a i dál. A spousta lidí z Plzně mě furt říkalo, ty vole, pojď do Plzně, jo, vyser se na Blovice a já jsem se tomu vyhejbal, mě to vyhovovalo, ten klid, jo, měl jsem prostě nějaký svůj prostě brlůžek a tam jsem byl spokojený. Nedovedl jsem si to představit vůbec, jako dělat v Plzni a dělat spousty nových lidí a no prostě bylo to pro mě velká neznáma. Nicméně, že jo, když jsme to dali takovým způsobem dohromady, tak já najednou jako cítil, že se můžu o tu práci podělit, že jako už nemusím jako dělat všechno, co mě nebaví a to samý ten další tatér, že jo, prostě nemusí se pouštět do věcí, který ho nebaví, který ho nenaplňují, může to předat tomu dalšímu. Tak tam byl asi úplně ten prvotní začátek, no. Ty jsi potom vybral tu cestu tý mateřský, jednak z ekonomických důvodů a jo, tam jsi to trošku jako naznačil, prostě takhle to bylo. Takže jsi šel na mateřskou a já jsem mezi tím nějakým způsobem Já jsem tě nějak supportoval s tím týmem, seznámil jsem tě s Irenou. Jo, byla Zana a ta vlastně byla i v Blovicích na nějakým Ta byla, jo, přesně tak. A nějakým způsobem jsme se naše cesty na chvilku rozdělily. Já jsem práci měl, pak jsem šel vlastně na tu mateřskou, s Johankou jsem byl doma nějakých 10 měsíců, 9-10 měsíců.
Pak přišlo teda extrémní zdražení, myslím si, že to byl covid, anebo teďka nevím, jestli už válka, ale něco hrozného, že jsme přijeli na benzínku a 54 korun benzín. A já jsem ve 2 letech vlastně Johanku musel dát do školky. A tam se naše cesty opět střetly. Já jsem naskočil do tvýho rozjetého projektu. To už jsme byli na Bendovce v prvním prostoru, tam vlastně Tattoo Story jako takový mělo první základnu na Bendově ulici. Úžasný, krásný prostor. Mám pocit, že jsem docházel o víkendech nějak. Víkendy nebo nějak odpoledne, nějak jsme to takhle jako pitlíkovali. Tam ještě jako byla tvář, bylo jméno, jako Tattoo Story, tam vznikl ten pojem, ale ještě bylo to prostě rozběhu. Vůbec jsem nevěděl nějaký pracovní doby, jako vůbec ten koncept se prostě teprve utvářel. No. Se to rodilo všechno a všechno se to nějakým způsobem formovalo. Bylo to těžký. Dovedu asi teďka zrekapitulovat, že nešťastně zvolený prostor. Bylo to blbý, nemohu si vědět, jak to bude vypadat přes zimu. Tam byla katastrofa vlastně s tím prostorem, to byl největší kámen úrazu za mě. Pro lidi, kteří to nějak jakoby obešli nebo nezažili nebo neví, tak ten prostor vlastně přebíral někdy v lednu, v únoru. A v tu dobu to byl jakoby sklepní prostor, bývala tam i nějaká hospoda a dlouho tam nic nebylo, jo, ale bylo to krásný, byly tam takový koje, klemby, jo, a já už to úplně viděl, jak to bude osekaný na cihlu, krásně pohledový cihly, lícový a všechno. Svým způsobem to tak bylo, vlastně půl roku tam probíhala nějaká příprava, rekonstrukce, otevíralo se až v květnu, jo, takže vlastně od ledna do května 5 měsíců se tam zahučelo jako hrozný peníze. Od května to fungovalo to de facto do září, protože bylo teplo, od května do září se běžně všude jako větrá, že jo, hodně nechávají se otevřený dveře, takže ten prostor jako fungoval. Problém nastal ve chvíli, kdy se přestalo intenzivně větrat, zavíraly se dveře a začalo vlhko. Tak nějak v tom září. No. Tam jako začali zdi hezky zpívat a ukazovat nám, jakoby, že to není úplně dobrý, tím, jak se tam pohybuje hodně lidí, dejchá, každý člověk vyprodukuje nějaký vlhko, tak jako to docházelo až do extrémních stavů a byl to takový boj s větrnýma mlýnama. Otočil jsem se na majitele toho prostoru, ten do toho hodil vidle takovým způsobem, že táhlo se to až po mimosoudní vyrovnání. Nebudu se úplně k tomu vracet, ta sranda prostě stála strašný peníze. No a my jsme potřebovali rychle ten prostor změnit. Jo, já jsem ještě tady to řešil ještě rok na to, co už jsme byli tady v tom novém prostoru. Nicméně přeskočili jsme teda z Bendovky, ty ses do toho začal hodně angažovat, našli jsme tady ten prostor, ty jsi začal provolávat všechno a tam ještě já ti do toho skočím, ještě předtím ty jsi mě do toho projektu přizval. S tím, že by si chtěl jako podpořit, s tím, že pojď to dělat se mnou. To ještě ne. Myslím si, že před stěhováním to bylo. No, jakoby jo. Ale jo. Tam jsem začal, když jsi začal provolávat, jakoby, tak tam já jsem začal vypozorovávat jakoby ty vlastnosti, který k sobě potřebuju. Ve chvíli, kdy jsme objevili tady ten prostor, viděl jsem to tvoje nadšení, tohleto, tak se mi to začalo jako všechno spojovat. Jo? Prostě co mám já dobrý a co máš ty dobrý, jak se to vzájemně dá jakoby doplnit. Když jsme řešili už konkrétně tady ten konkrétní na té Kaplířovce, to, kde jsme doteďka, tak tam bylo nějaký odstupní, že jo, potřebovali jsme vyplatit. Já byl v tu dobu jednak teda vyždímanej prostě kvůli tomu průsedu z té Bendovky. Jednak jsem věděl, že takhle velký projekt už jakoby sám neutáhnu a že prostě potřebuju jakoby nějakou... No, já jsem první, co zaznamenávám vlastně, když se opouštěl tam ten prostor, tak ty už se byl jako na pokraji zhroucení trošku, protože už to bylo extrémní, že jo, pan majitel prostě totálně jako... Idiot. To si můžeme říct normálně. No, prostě blbý jsi to měl a já jsem ti vlastně tenkrát pomáhal s těma právníma krokama. Ve finále to dopadlo, jak to dopadlo. Tvůj, je to za tebou, stálo ti to extrémně času, extrémně peněz, nebo za mě je to hodně peněz a prostě špatně. No, tak nicméně tady ta epizoda je zaplať pámu za náma, už i papírově táhlo se to ale hrozně dlouho. No ale skočili jsme tady do toho prostoru a
ten za mě jako absolutně v topu. Je to úplně jiný koncept, než bylo na té bendovce. Jo, tam to byl sklep s klembama, tady jsme de facto panelák, od sklepa až po druhý patro. 4 patra. Začínal jsem ve sklepě a teďka už máme 4 patra. Jo. Ale co jsem chtěl říct, tak vlastně za těch 3,5 roku, co jsme tady, tak se už i ten koncept změnil. Když jsme sem přišli, tak tady bylo tady kadeřnictví, byly tady masáže, bylo tady nehty, všechno jsme zkoušeli, všechno se vyvíjí, začalo se vlastně koloudovat, že jo, změny užívání, hygiena, všechno možný. Prošli jsme si vlastně stavbou SROčka od samého začátku. Založili jsme SROčko, že jo, aby to bylo všechno v pohodě mezi náma, takže se vlastně začalo s tímhle. Dneska po 3,5 letech se zaměřujeme na to, čemu rozumíme nejvíc, což je to tetování. Myslím si, že kadeřnictví nehty byly krok vedle. Dokonce jsme jeden čas přemýšleli i nad barberem. Tam nám ten barber nevyšel. Já jsem za to strašně rád, protože Bůh ví, kam bychom to dotáhli dneska, třeba už bychom jenom dělali vlasy. V dnešní době prostě fungujeme, jak fungujeme a tetování je víc a víc u nás prostě. No, ale když jsme ten prostor brali, tak tady, jak si říkal, že tady byly, že jo, kadeřnice, ono tady de facto fungovalo nějaký kosmeticko-kadeřnický studio. Neměli to absolutně nemělo to žádnou štábní kulturu, neměli to pod jednou hlavičkou, měli to takový nějaký, že tady byly prostě pronajatý ty křesla a byly tady samostatné jednotky, 2 kadeřnice, že jo, masér, ten končil tak nějak s tím, co jsme to brali, takže budu brát jenom ty kadeřnice. Už na začátku, že jo, jsme se s nima domluvili, že jak to teda bude dál probíhat, jestli teda odejdou a my rovnou jako se toho chopíme celý, anebo jestli tady chtějí nějakou dobu zůstat, než my vymyslíme nějaký koncept. Pro nás to znamenalo část nájmu celého objektu zaplacená, že jo, a holky měly čas na to si sehnat jakoby nějaký prostor svůj. Takže jsme si myslím udělali dost vstřícný gesto. Nějaký čas to fungovalo, ke kadeřnicím se vlastně přidala pedikúra, manikúra, protože tady byl nevyužitý takovej kout, tak jsme to vlastně pronajímali dál. Střídalo se tady hrozně profesí, no. Byl to takový multifunkční barák. Nešlo to dohromady a museli jsme se s tím projít prostě, no. Člověk, který přišel na tetování, tak vešel do kadeřnictví, no. A tam se jako dozvěděl, že ano, jste tady správně, ale musíte ještě o patro níž, no. Nedělalo to dobrotu, tak jsme se domluvili s holkama, že to převezmeme celý. Oni, jo, všichni si našli svý prostory a v dnešní době už je to vlastně jenom o tom tetování. Výjima kosmetiky, která je tady samostatná jednotka, jakoby úplně separé v místnosti. No. Samozřejmě, že jsme s holkama něco zažili, něco dobrýho, něco špatného. Byl to kus nějaký naší cesty, bohužel to nešlo moc dohromady. Klientela absolutně jiná, rozdílná a to tetování přece jenom s těma vlasama prostě nejde dohromady. Každopádně dneska, když to zrekapitulujeme, tak je nás tady my dva, Žanet, Verča, Honzík, Víťa. Máme 4 tatéry, máme 4 tatéry, 1 kosmetičku, táhneme barák, který je poměrně veliký. Teďka se k nám bude připojovat další tatér, Petr. Jak to zhodnotíš takhle, když vezmeme to tattoo story, co se týče tady toho baráku, jak to na tebe působí? Udělali jsme nějaký kroky? Člověk si to ani jako neuvědomuje. Tím, jak to postupně přibývá a mění se a někdo ubyde, někdo přibyde, těch tatérek taky se tady pár otočilo, že jo, tady ten stav, co je teďka, tak už je, myslím si, stabilní a kvalitní jádro, na který už se může jenom nabalovat to dobrý. Trošku jsme museli jakoby si to vytřídit a no, tím, jak to vzniká, tak to člověku asi ani jako nedochází. Až když se jakoby udělá nějaký, třeba dneska mi to hodně došlo, když tady byl kluk u mě na tetování, který u mě byl naposledy v Blovicích před 6 lety. Tak jako jsme se tak bavili, jako, jo, jaký kus cesty se udělal. No, až v tu chvíli to člověku začne docházet, jakože z jedné nebo respektive ze 2 místnostech, tamhle v automatický telefonní ústředně v Blovicích s hajzlem na chodbě,
se člověk najednou ocitá v největším tetovacím studiu prostě v Plzni a asi i v dost širokém okolí. Teďka nechci, aby to znělo nějak jako nadneseně, ale prostě jsme, jakoby, co se počtu týče, co se kapacity, velikosti týče, tak jsme největší. Troufám si říct, že ty služby se snažíme furt, jakoby, jsme, jak to říct, průkopníci, prostě děláme walk-in, děláme takové věci, které jsou jako v Evropě standardem a tady nikdo nebyli. Za mě si držíme i tu kvalitu, dokážeme určitě, jako fungovat. Určitě. Ono, jakoby nějaký malý kérky bez objednání už tady v Plzně byly, nějaký pokusy nebyly úplně šťastný, nebudu to rozebírat, nechci nikoho pomlouvat. Za mě se chopily díry na trhu, za což jsem je vždycky kvitoval a veřejně říkal jako, ale super nápad. Myslíš to studio, co skončilo? Přesně tak. Mohli se toho chopit trošku jakoby víc profesionálně. No, tam byl problém trošku, že ta kvalita toho tetování nebyla mnohdy úplně jako dobrá. Já bych asi do té konkurence vůbec Ne, jasně. To je jenom, abych to nějakým... Stačí, že nás mají v puse pořád. Proto říkám, že já naopak, já jsem vždycky kvitoval tady to, že nabízejí tu možnost jako bez objednání. Další věc, kterou jsem jim vždycky chválil, bylo, že oni odmítali velké věci. Jo? Prostě tam někdo přišel pro velkou kérku. Sorry, děláme jenom malý a jenom bez objednání. Takže jako klobouk dolů a díky za něho. Oni ukázali nějakou myšlenku, my jsme tu myšlenku prostě jenom povýšili a pokračujeme v ní. Máme malý kérky bez objednání, lidi tady nemusí stát na chodníku hodinu a čekat, až přijdou na řadu. U nás si sednou do gauče, dostanou kafe, dostanou prostě napít, jo. Mají tady to pohodlí, ten veškerý servis, no. No, je to super, já se vrátím k té věci, vlastně když v tom žiješ, tak si to ani ten progres jako neuvědomuješ, protože každý je to malinký krůček, který potom bez té rekapitulace si člověk pak ani neuvědomí, nebo když ti ten člověk, který přijde po 6 letech, nedá tu zpětnou vazbu. Já si tě teda pamatuju ještě s cigárem z těch Blovic, že si vždycky čvaňháka, přestal si kouřit, super krok, jako za mě. Asi víš, že je to jenom benefit, kouřit zase dlouho, veď? Celý život. Absolutně zbytečná závislost, která leze obrovský do peněz. A to já ještě, když jsem končil, tak stála krabička, já jsem teda nekouřil normální, já už tu elektroniku, že jo. Ale když to převedu na klasický, tak stála 120 korun. Si kouřil normálně? V Blovicích, jo, ale tak já jsem ještě i tady, že jo, bafal elektronku. No to je kapitola, jak si odvykal kouřit, to je kapitola asi na samostatný díl. To uděláme samostatně. Tak já to mám trošku prsty. Každopádně k tomu týmu, který nám tady prošel těma zdma a tím studiem, bylo to jako hustý síto a za mě pro nás obrovská zkušenost. Tatérů se tady vystřídalo několik, v některých jsme viděli obrovský potenciál, jako některý byli šikovní, některý mají už i svoje studio dneska. Bohužel, nebo bohu dík, v dnešní době ten tým, jak je stabilní, za mě se těm lidem dá extrémně věřit. Já jsem za to strašně rád. Dá se jim věřit ve financích. Postavili jsme tady nějakým způsobem strukturu, která nemá obdoby, co si myslím. Ty lidi mají absolutní důvěru naší. A jenom se zlepšují. Mají před sebou totální progres. Máme tady teďka 2 tatérky, které vlastně si u nás píchly pod kůži poprvé. Nebo tatérky. Žandata přišla jako domácí tatér, ale Verča vzala v poprvé strojek tady. Honzík to samý. Honzík se zmínil tamhle někde před Bobsem, prostě, že by chtěl tetovat a najednou je tady ten člověk, tetuje rok, nebo jak dlouho už je tady. Udělal velký kus práce, máká na sobě, vidíš na něm tu pokoru. Za mě je to super a strašně to hřeje a zaměstnáváme jako další lidi, kteří prostě vydělávají slušný prachy a dá se jim věřit a to je nádherný prostě. Víš, o co jde, ty jsi to řekl to slovo, no, vzal jsi ho z huby a to je pokora. Prostě, když se na to podívám zpětně na ty tatérky, který nám prošly rukama, tak nechci se jich nějak dotknout a nebudu rozhodně konkrétní, ale mnohdy jako mi chyběla trošku pokora. Jo, u některých tatérů je problém ten, že oni se dostanou na nějakou úroveň, jo, slyší xkrát pochvalu, ono jim to trošku stoupne na ego a začnou si trošku jako myslet a hrozně se to odrazí. Odrazí se to na jejich chování, na jejich přístupu. Ty naši lidi, co tady teďka máme, mají tu pokoru, jsou si vědomi svého postavení, jsou si absolutně vědomi toho, co tady budujeme. Prostě přijde mi, že předtím ty tatéři nebyli úplně tattoo story. Nebyli týmoví, ono prostě jsou 2 druhy tatérů.
jeden, který dokáže pracovat sám, ale já bych řekl 3. Jeden, který nedokáže pracovat vůbec, dokáže jenom tetovat, ale nedokáže řešit administrativu další věci. Jo. Pak je Tatar, který je týmový. To jsme tady my a musíme být všichni, i když máme svoje nějaký ego prostě, jako my dva, tak ale dokážeme pracovat v tom. Jako další je prostě ten, co může pracovat jenom sám, no, a pak je to jako všechno na něm. To není to, jak víme, není to tetování jenom o tom umět tetovat. Jak říkáš sám pořád, je spousta talentů, který prostě neumí vést tu klientelu, jsou arrogantní, nemají ten přístup. Ale mají prázdný diáře. Tolik fantastických tatérů, který to mají fakt jako, nevím jestli od Boha nebo od koho, jestli je nějaká vyšší moc, tak to mají ty ruce pak je fakt jako pozlacený a dej jim to. Ale u nich jako je často problém právě v tom přístupu, v té komunikaci, prostě není tam jakoby od každého něco. No. Za mě jako není na světě nic lepšího než průměrnost. A teďka nechci nějak snižovat třeba naší, mojí nebo kohokoliv kvalitu, ale já nejsem nejlepší v něčem konkrétním. Jo? Já si troufám říct, že jsou věci, v kterých jsem dobrý, v kterých jsem hodně dobrý a v kterých jsem třeba průměrný. Jo, ale když vím, že v něčem nejsem dobrý nebo vyloženě jsem špatný, tak se do toho vůbec nepouštím. Prostě. Seš komplexní. To je lepší slovo. Jo, je to určitě lepší slovo. Je to o tom umět z toho každýho trochu, jinak bychom nemohli být ten tým poskládaný. No. Že jo? Hele, jsme na nějakých 40 minutách podcastu. Okay. Asi bych navrhoval tenhle díl rozdělit na 2. Teďka bych tě poprosil, jestli by si v 5 až 10 větách popsal sám sebe, stručně. Chtěl bych to od tebe tak, jak se vnímáš, jak se cítíš a žádná, improvizuj prostě, nic nemusíš připravovat. Já bych chtěl ještě jako zdůraznit jenom, že tady ten díl, Jirka mě na to nějakou dobu připravoval, že jako plánuje nějaký podcasty a že já budu ten první host teda, což je pro mě ještě jednou musím říct jako velká čest. Na druhou stranu, konkrétní ten dnešní, to, že tady teďka sedíme a točíme, nás napadlo točíme 44 minut, tak nás to napadlo před 60 minutama. Je volný odpoledne, říkám, hele, ty jsi chtěl nějaký podcast, pojď. Jo, a už jsme tady štelovali prostě lampy, stativy a nějak jako tady štelovali prostředí. Co tím chci říct? Že nejsme absolutně připravení. Jirka si na to nějakým způsobem připravil nějaký můstr, nějaký žebřík otázek, který dál rozvádí a tak dále. Na mě je čistá improvizace. Takže tady tou otázkou si mi zasadil jako hodně dobrý. Já bych teda, ještě uděláme druhý díl, kde bych si tě vyspovídal konkrétně na nějaké otázky na tělo. Klidně bychom to zkrátili. Ale úplně v pohodě, jako jo, já, abych to úplně nebojkotoval nebo se tomu nevyhejbal, mám rád tyhle ty výzvy. Takže nemám s tím problém. Nedokážu říct, jak moc relevantní to bude. Jak bych popsal sám sebe. Záleží fakt jakoby z jakého pohledu. Jsem extrovert, jo, nejsem úplně jako nějaký introvertní zapadlej, to o sobě vím. Takže slovo, který můžu říct, je extrovert. Jsem trošku, nevím, dá se říct možná i ne, že exhibicionista, určitě na to je nějaký mírnější slovo, jo, ale mám rád takový to, kdy se o mě ví, jo, jsem ambiciózní asi. Jaký další slovo, ty vole? Nevím, nad tím bych asi potřeboval. Co ti napadá? No právě, mě toho moc ani jako nenapadá úplně. No. Tady po to, co jsem řekl, se dá schovat jako spousta věcí. No. To, že jsem extrovert, že jsem komunikativní, jsem výborná vrba, myslím si, že mám obrovskou empatii, že dokážu, jakoby, byť to někdy nikdo tak necítí, tak ale dokážu odhadnout opravdu, jak ty lidi, jak to cítí, dokážu se jakoby vžít do jejich situace. Někdy s tím dokážu pracovat, někdy ne. Snažím se na sobě furt pracovat, jakoby, co se týče nějaký třeba psychologie a tak dále. Snažím se furt vzdělávat, takže jsem cílevědomý, ambiciózní. No. Snažím se být lepší lídr, snažím se být lepší člověk. V mnoha ohledech se třeba ještě furt taky hledám. Zvědavej, jsem hodně zvědavej, zajímám se o všechno. Prostě já neumím nic dokonale, nevím 100% o ničem, ale
ale o všem vím něco, aspoň. A to je super, Ale jak říkám. jakoby snažím se mít nějaký jakoby obecný rozhled. No. Být komplexní. Jak říkám, budeme ještě točit otázky na Hanze, takže kdo by chtěl, tak do komentářů může položit otázku. Budeme tenhle díl dotáčet. Okay. Pokud o to bude zájem a budete chtít si dál povídat, já bych chtěl Hanze mít na těch podcastech, protože mluví perfektně a budeme zvát z řad klientů lidi. Máme zajímavý hosty, myslím si, že máme co nabídnout. Naše portfolium klientů se skládá od zdravotníků po bankéře až po automechaniky. Příslušníci všech služeb, všech složek. Takže dokážeme nabídnout, když by byl zájem, dokážeme dotočit všechno. A já bych se tímhle rozloučil. Jsme na 42 minutách. Děkuji ti za dnešní díl. Já děkuji za pozvání. Já doufám, že se vám to bude líbit, že to máme dobře nasvícený a všechny tady ty věci. Omlouváme se, děláme si to tady všechno sami za pomocí mobilního telefonu, takže děkuji ti moc. Máte to absolutně přirozený a nehraný, víceméně fakt improvizace, takže to je, si myslím, na tomto dobrý, že jsme si to nějak nepřipravovali a máte to opravdu autentický. A to, že si někde bude nějaký blbej odlesk, nebo já si tady blbej náhodou vylezu ze záběru, chuj s tím. Je to super. Čus.